Crrrr. Crrrr. Buh, buh, buh. Zase nejsou doma. Co se dá dělat? Přijmejte jeden druhého do svého společenství, jako i Kristus přijal vás. Je nás tu pěkná plocha. Jak to jenom zařídit, aby se v takovémhle počtu lidí jeden jedinej malíček nebo malenka nestratili? Co když je tady někdo, kdo tady zrovna není s nějakým kamarádem nebo kamarádkou? Přijmejte jeden druhého do svého společenství, jako i Kristus přijal vás. No jo, ale teď ta naše parta, proto jsme sem přijeli. To je tak skvělý, když jsme pohromadě, pěkně si povídáme. Crrr. Crrr. Zase nejsou doma. Přijmejte jeden druhého do svého společenství, jako i Kristus přijal vás. Jsem vlastně velmi šťastný člověk, protože vím, ať jsem jaký jsem, že mě Kristus pozval do společenství, kde je opravdová láska, opravdový přijetí. Mám svůj domov. Vždycky se tam můžu vracet, nebo vždycky v něm můžu přebývat. V té lásce Otce, Syna a Ducha. Kristus přijal mě, Kristus přijal vás. Jsme tady a máme svůj domov. Jsme tady a máme společenství. Jsme tady a máme církev. Všichni? Dveře do jídelny otvírají se a jeden z vás přidržel dveře, ačkoliv přišel první těm, kteří šli za ním. Maličkost. Potkávají se jedna skupinka a jeden jednotlivec. Ačkoliv skupinka je zabraná do hovoru, přesto jeden z těch lidí zvedne na pozdrav ruku a usměje se na toho jednotlivce, který prochází naproti. Přijmejte jeden druhého do svého společenství, jako i Kristus přijal vás. Máme v sobě velkou sílu, kterou jsme dostali od Krista. Máme v sobě sílu být spolu s druhýma. Máme v sobě sílu přijít k těm druhým a vzít je dovnitř. My tady samozřejmě, každý z nás, nemáme svůj domeček, kde bychom otevřeli dveře a na to zazvonění nebo zabouchání teda pustili toho člověka až dovnitř. Ale co tu máme, je ten domeček toho našeho srdce. Je ten domeček, ve kterým se mnoho věcí odehrává, kde se nazbírá spoustu hezkých zážitků. To je místo, kam můžeme pozvat někoho druhýho. Většinou každá diecéze bydlí na jedné nebo na několika školách, ale většinou společně. Na jedné ze škol otevřeli kavárnu a čajovnu. Nevím, jestli se tam teď schází, ale mít nějaké místo, kam může každý přijít a chvilku si porozprávět, je asi dobře. Přijmejte jeden druhého do svého společenství, jako i Kristus přijal vás.